Senát v červenci schválil nominace na státní vyznamenání. Nominováno bylo 32 osobností, které se svými činy anebo prací zasloužily o obecný prospěch společnosti. Mezi nominovanými osobnostmi je také romská spisovatelka, pěstounka a pedagogická asistentka Olga Fečová. Já jsem Olgu Fečovou poprvé viděla u Mileny Hipšmanovy, je to možná před 20 lety. A hned na poprvé mě zaujala jako takový stereotyp, ale ten pozitivní stereotyp těch moudrých romských žen, která vždycky jednak vypadala krásně a za druhý velice prostě moudře se projevovala. No ale blíž jsme se poznali možná před 5 lety, nebo 6, nebo 7, kdy její rodina začala působit víc u nás na fakultě v rámci takových hudebních workshopů. Já jsem v té nominaci uváděla 2 důvody. Ten jeden důvod byl její rodina. Víme, že Joška, Olžin manžel, byl znamenitý muzikant. Ale to není to hlavní. To hlavní je, že prostě celá ta rodina se tomu věnovala tak, že někteří jsou skvělí profesionální hudebníci, dělají různé žánry. A další nejsou profesionální hudebníci, ale taky jsou skvělí muzikanti. Není to tak, že bych byla jiná, protože z naší osady ženský, my jsme měli takovou demokratickou osadu. Takže naše ženský z osady, třeba z moje teta, který bylo, já nevím kolik, hrála na kontrabas. Jo, druhá teta hrála na bubny. Jo, v osadě, když to tak vemeš, jo. Takže chlapi hráli na jedné straně, jo, a dole hráli ženský, jo. Moje máma na housle. Víš, a tak prostě tohle všecko to šlo. No a to s tebou jde celý život. No ale nejdřív, že máš děti, tak se staráš o děti, o rodinu, tohle. No a na mě přišel čas až 60 let. Druhý důvod jsem vlastně zjišťovala postupně, už jsem o tom trochu věděla, ale postupně, když jsme dělali asi před 4 lety s Olgou takový dlouhý rozhovor a tam mě úžasně zaujalo, jak ona se věnovala dětem z ulice, u kterých cítila jakýsi ohrožení, že by mohli začít fetovat nebo dělat nějaké darebnosti. A nebylo vůbec důležité, jestli to byly romské děti nebo neromské děti. Ale prostě ona vnímala, že jsou ohrožený. A tak s nima malovala, vyprávěla jim pohádky, zpívala s nima písničky. Není v tom asi jediná, ale mně se zdá, že to je skvělý způsob, jak jednak prokazujeme starost o sebe navzájem a jednak jak opravdu bráníme patologickým jevům. Širší ocenění Olgy by bylo skvělý a jistě by jí to, když řeknu potěšilo nebo udělalo radost, tak je to málo. Jo, určitě by cítila jaksi zadosti učinění od širší společnosti. Ale jiná věc je, a ta je mnohem důležitější, je, jaký signál by to vyslalo pro společnost. A to si myslím. Mě napadlo Olgu nominovat, když jsem si promítla, kdo jsou nominovaní. Jako znamenití sportovci, vědci, umělci. A já si myslím, že samozřejmě potřebujeme vědce. Kolik potřebujeme znamenitých sportovců, to nevím. Ale myslím, že takových lidí, jako je Olga, potřebujeme hroznou spoustu. Potřebujeme lidi, kteří se skvěle starají o svoje rodiny a potřebujeme lidi, kteří jsou si vědomi, že všichni na tom nejsou tak dobře jako oni a starají se o ně. A to se mi zdá, že je úplně super důležitý signál pro společnost. A vlastně to byl ten hlavní důvod, proč jsem tu nominaci podala. Už v minulosti byly romské osobnosti oceněny nejvyšším státním vyznamenáním. V roce 2002 inženýr Karel Holomek a v roce 2006 Milan Horvát. Medaili ze zásluhy v oblasti romského jazyka dostala v roce 2002 romistka Milena Hipšmanová. O udělení nebo zapůjčení státního vyznamenání rozhodne prezident České republiky Miloš Zeman.
Předání tohoto vyznamenání proběhne 28. října, a to tady na Pražském hradě.